No, nemít kašel a rýmičku, tak by to bylo lepší, samozřejmě. Museli jsme to trošku skrouhnout, takže si dáme krásnou songu, nejnovější z těch, co máme, je to Represe. Jenom se podívám na ten text, jak to tam je, i když to stejně zapomenu. Srdecká demence, vole. To víš, už je mi přes 30 skoro, takže... Jak skoro? No jako skoro, takže už mi bylo. Fakt jo.